Takže v týdne já jsem Paulí, to je další našeho gameplay z hry Rimworld a my jsme opět zpět a v dnešním díle se opět pokusíme zničit tuhle tu loď. A jak to uděláme? Uděláme to trošku inteligentněji. Co jsem udělal, tak jsem zničil tyhle ty které rozpracované turety a místo toho, abychom je stavili tam nahoře, tak je postavíme tady. A postavíme tak akorát ve vzdálenosti, aby tam byly schopné dostřelit. Postavíme také tři turety. Tři turety, které takhle nádherně se pokusíme spojit energií. Výborně to by bylo. A pokusíme se zničit tu loď pomocí těch turetů. A zároveň security pochopitelně i několika těch pytlů. Výborně. A pokud tam nebude stačit železo, tak můžeme nějaké natěžit tady. Výborně. Takže teď máte všichni úkol, máte všichni jasné úkoly, máme jako dobré těžit, máme jako dobré těžit, máme jako dobré stavět, máme jako dobré stavět, výborně. Zároveň potřebujeme nějaké jídlo, i když koukám, že tady moc zvířat není. No, to je jaksi mrtvé tohleto, tady máme nějakou želvu, prase, to se všechno může hodit, tyhle ty mrtvoly ty se si hodit moc nebudou. Ale tady opět jsou nějaké zvířata, mnohem lepší. Z tohohle by se dalo něco udělat. Výborně. Výborně, výborně, výborně. Tak uvidíme. Jdeme všichni do toho. Všichni do toho. Dobrý, zbraně jsou furt stejné. V pořádku. Momentíček, hej, víš ty co? Nikdo nepotřebuje nic pěstovat, protože to všechno umře. Či řeknu rovnou. To budeme dělat až potom. Takže já jsem zpět, jenom menší střih. A my jdeme tedy pokračovat a doufám, že někdo nám tohleto postaví. Já se podívám, kdo by to měl být. Zejk. Dobře. Takže, dostaneš šťastný úkol. Potřebu postavit ten turet. A kdo těží? Myslím, že Leslie těží. Což nevím, jestli je úplně dobrý nápad, ale dobře. Myslím, ty netěžíš, ty netěžíš, ty. A ty můžeš. Ty ne. A ty taky můžeš, paráda. Potřebujeme železo, potřebujeme to postavit. Potřebujeme to postavit velmi rychle. Umělo to zrovna přestalo bavit. To mám nějakou... Proč vás to přestalo bavit najednou? Jen tam tak přišel a najednou se rozhodl, že na to kašle. OK. Všichni, kterým jsem řekl, aby šli těžit, tak se na to nakonec vykašlali. Dobře. Počkej, ty ne, ty netěž. Ty těž, ty i ty. Tak běžte těžit, tady budeme to potřebovat. Budeme to určitě potřebovat. Návštěvníci, někdo má špatnou náladu, O'Neill má špatnou náladu, to mě mrzí. Možná ani ne úplně tak extra, ale trošku možná jo. Potřebuji, abyste začali těžit. Pokud jsem, už jsem vám zakázal, abyste pěstovali, ne, to jsem udělal v minulém, no, jestli vám to zakážu všem. Máme tady tyhle ty sičáky. Bam, zabít. Zabít a uvařit. To by to minimum, tady jsem přemýšlel. OK, výborně, teď se začínají stavit první turety, které budeme určitě potřebovat. Co se týká jídla, nemáme skoro žádné. To je taky v pořádku. No, v pořádku. To je naprosto v nepořádku, ale co taky můžete jinýho říct? Tady máme docela nepořádek teda. Tři nový prasata, výborně. My jsme tunu těch prasa zabili, tak máme tři nové. To se vyplatí. Co jde dělat Zejk? Zejk jde lovit. Myslím, že chvilku mu dovolím lovit. Je, možná se mu to mě radši zakázat. Protože evidentně mu to moc nejde. Ne, tady do toho radši nebudem kopat, tady je ta hnusná věc. Už tu jsme už jednou narazili. Víš ty co? Tak, ulov radši toho králíka, to bude jednodušší. Jako opravdu? No prosím, trošku se uklidněte tady. Stříte tady přes sebe a nejsi schopný nic zabít. Geniálně vy. Co ty tady děláš? Stavíš sněhuláka u týhletý... Co bys dělal něco trošku? No prosím. Přestaň stavit sněhuláka u nebezpečný lodi, která je, ve které je jet. Jo, to bych nedělal, bejte. Opravdu ne. Opravdu to není dobrý nápad. Takže Zejku, co děláš? Lovíš, no to není možné, on něco ulovil.
Jako netvrdím, že to je špatně. Chtěl bylo být dál, ovšem já po něm potřebuji, aby toho došel postavit. Opravdu to jinak nepůjde. Totiž nutná věc, kterou opravdu potřebujeme tady postavit tohleto všechno. Aby to nějak fungovalo. Ok. Jo, ale ty jsi evidentně strašně línej. Tak další materiál máš tady. Ok, to ti evidentně nedojde, že to máš vodní sirup. Sem nevadí. Nevadí. Jo, mohl by se si najíst, ale nemáme žádný další materiál. Dobře. Dobře, nechám to na vás. Nechám to na vás, akorát, že po vás chce, abyste to postavili aspoň jednou. A aby to netrvalo úplně dlouho, než to dostavíte. A aby jsme neumřeli hlady. Chci to hodně, co? To vůbec to chápu. Ale hrozně to nechci po nich za stolik. Kde pak je Zeik? Zeik se snaží lovit. Což není vůbec špatný. Ulovil jednu věc, to je v pořádku. Tak to jsem hezky přines. Kde je naštvaný? Zeik. Ok, chce se vyspat. Když se vyspat, panebože, O'Neill. Můžeš stavět? O'Neill stavět. Asi píš, že můžeš. Takže. Ok, to prej stavět nemůžeš. A mohl bych postavit něco trošku tady, nějaký ty kabely, že ano? Ne? No, nedá se tvrdit, že by ti to nějak šlo. Chtěl bys těžit, to vůbec není špatný. Že měl bych radši, abys to... Jo, ty to nemůžeš odníst. No, výborný. Menty lovíš. A seš naštvaný. Dobře. Potřebuješ materie. Co kdybys odnesl tuhleto? Tady děláš ty, ty lovíš, to je tak pořád. No. Moji milí kolonisti, co vám tady na to mám říct, moc neděláte úplně to, co bych po vás chtěl. Budu muset s váma ještě trošku něco udělat, moment, kam jdeš? Ne, já vím, že to je velmi lákavé, ale ne. Potřebuji, aby si šel těžit. Těžit. A ty, aby si šel těžit. S několik jsem dojel, myslím, že čtyři jsem řekl, aby šli těžit. Došel jsem... Ani jeden. Výborně. Takže začínáme zjišťovat, jak tohoto tady mohlo funguje. Oni evidentně prostě na to kašlou, když jim to řeknu. Nevadí. Kombade... No ten to vlastně moc nedělá, pokud se nepletu. Jo, ten nedělá skoro nic. Nevadí. To ovšem nevadí. To, co já budu potřebovat. Ty bys se chtěl najíst, dobře, běž se najíst. Co máš furt za problémy? To je to maso, který jsme tady vařili, to lidský maso. Jo, to může být trošku problém. Zeik loví veverku. Není úplně ideální nápad. No paráda. Radši bys měl podle mě pracovat na tom turetu. Já tady můžu nastavit, že chci vytěžit tady další kousky ty ocely. Šikula. No vidíš, jak to jde. Jenom tři tam doneseš, tak to radši postav tohle. To vyjde mnohem líp, když postavíš tyhle ty kabely. Ale když ti řeknu, aby zpracoval na těchto kabelech. Paráda. Leslie, co kdyby si šla těžit na chvilku? Ona tam i nedojdeš, ale zkus to, prosím, buďte laskavá. No prosím, jak to najednou jde. Jo, něco jako aby to udělal všechno najednou, to tady očividně nefunguje, musíme ho krásně poradit. Teď můžeš dělat, co potřebuješ. Chvilku jenom. Ok, Leslie něco vytěžila. Ty lovíš veverku. To je velmi zajímavá práce. Tak odnes tam nějaký to železo. Ještě tam odnes nějaký to železo a to je... Jo, Zeik se trošku zbláznil. A dostali jsme něco zdarma. Maso. A tady je tu na zvířat. Takže všech druhů zvířat, někde jsem viděl králíka tady. Takže to všechno můžete jít ulovit. No to je blízko u nás, tak to je naprosto ideální. Ovšem to, co my bychom hlavně potřebovali. Ježiši, proč to děláš? Mě do tebe válet klobouk tady.
tom jsi úplně šílený. Co kdyby ses trošku nad sebou zamyslel? Jenom trošku. No, vidíš, jak to je. A vezmeš si klobouk jiný. Proč ne, že ano? O'Neill jde těžit. To je šikovnej. To je... Jo, ještě toho potřebujeme hodně. Myslím, že Leslie by mohla jít. A Rosa by mohla jít taky ještě těžit. Viktor, ten by mohl taky těžit. Vidíme, jestli se všichni dojdou. Úplně to nejpadá. Co se ti stalo? O můj bože. Jo, to bude tím, že neumíte pořádně střílet. Moji inteligentní kolonisti. Jsem za to opravdu rád. Co ti to dotěžil? Tak laskav. Neil, tak to nedotěžuji, hlavně postav ten turec. To je to, proč jsme tady vlastně. Tak začni stavit další turec, ne? Ok, ne. Údajně ne. Tak pracuj trošku. No prosím. Jsem to ani nemusel říkat, aby pokračoval. A on pokračuje. Zejk je asi úplně vyčerpaný. To celý den nedělal nic, v podstatě možná lovil, nebudu říkat, že nic nedělal. Tím to na tobě řeknu, abys pokračoval ve stavbě. Zejku, proč? Máš samopal. Prosím tebe, no prosím. Zase, proč se ptám, jak je vůbec možný, že týpek, který má samopal, se může nechat napadnout od divokýho prasete. Jo, to je přesně to, co mě zajímá. A Zeik se úplně někde prostě lehnul. Kde lehnul, tady lehnul. Je potřeba zachránit. Není, on se prostě vyspí. Tak se vyspí. Třeba ti to udělá dobře. Tak, kde jsem tam všechno tu ocel, kterou máme. Stále nám chybí... Jo, stále nám nějaká chybí. Jde Leslie. Leslie spí. Chceš pracovat. Vidíme, jestli sem dojdeš, nebo jestli tě budu muset trošku... Aha, dobře. Odmítáš sem dojít. Tak, je šikovná. No tak to z toho teda udělala. Trošku mě občas ty moji kolonisti štvou, že si strašně tu práci tady zlehčou a úplně na to kašlou. Musím jim opravdu hodně říkat, co mám dělat. Okay, Zeik stále ještě to není úplně nejlépe, bude dokončit to. Děkuju. O'Neill jde těžit, to je dobře, ale radši bych, aby jsem donesl nějakou tu ocel. A ještě na ty kabely, které jsou tady. Geniální. A teď už stačí to jenom postavit. A budeme teoreticky připraveni se vrhnout na tuhletu hnusnou jedovatou věc. Než bych si byl úplně taky stejně na tom připravení, ale budeme tomu věřit. Zeik spí, Leslie spí. Ok, potřebuji, abyste šli stavit. Jo, ty stavíš, ty nestavíš vůbec, ty taky ne. Dobře. Ne, není to dokončený. Koukám, že sem asi nikdo nepřijde další. Což je... přece jenom Rosa přišla. Ale očividně jenom proto, aby se najedla. Ty jdeš něco lovit. Lovení není špatný. Ty dostavěl, ty postav tohle. Nesnáším, že jim nemůžu říct, aby postavili těch kabelů víc. To je opravdu, co to mi strašně štve. A oni by to sami neudělali, nebo udělali by to sami, ale hodně dlouho by jim to trvalo. Takže je taky rad, že jim radši řeknu, co mají dělat. No to vyjde nakonec rychleji, je to sice nepříjemný, ale no co. Tak to je taky důležité, za to se potom schovají naši kolonisti, kteří tady budou se zbraněma. No, tak už to asi dokončí jenom jedna. Máš smůlu. Smůlu a smůlu. Teoreticky to mělo být všechno. Jo, tak to určitě není ještě všechno. Koukám, že tady nám ještě chybí docela dost kabelů na dostavění. Jo, chtěl by to další ocel. Koukám, že... Jo, tak to nám hodně pomůže. Začali útočit okamžitě a tady nahoře nemáme dostavěné turety. Geniální. Naprosto geniální. Takže musíme se někam trošku sem schovat. Možná tady budeme mít nějaké funkční turety, než bych tomu, no nějaké určitě asi dva.
Jen tady mít dva funkční turety, tady to nebylo dobrý, ty potom budu muset někam přesunout. Ještě Viktor, tady je trošku schopný. Kolik jich je a kdo to je? Ještě nevidím. Jenom dva? Můžete mi říct proč? Proč se tohle děje? Ne, tohle to ne. To vám říkám rovnou, že to se nestalo. Tak pojďme. Zkusíme odvrátit osud. Zkusíme odvrátit osud tohle, protože to není možný. Proč by moje kolonie měla být na tom takhle špatně? Proč by na nás zase měly zautočit tyhle ty věci, které nejsme schopni zničit? Proč by se to mělo stát? To se stát vůbec nemusí. Nic takového se nemusí stát. Myslím, že těžení můžeme snížit. Ty nemusíš těžit vůbec. Tebe to nechám jako vysokou prioritu. Ty taky nemusíš těžit. A ty už vůbec ne. Ty můžeš těžit, když budeš chtít. Ale nebo třeba byste všichni začali stavět? Ne, ty ne. Já myslím, že to potom celé předělám. Ale potřeba by se všichni tohoto postavili. To za prvý a budeme asi opravdu doufat, že na nás nezaútočejí ty si části ze zhora, protože jestli jo, tak to bude sranda. Tak to bude pořádná sranda. No každopádně uvidíme. Vidíme, za dlouho se tohoto podaří postavit. Přímě řečeno, nemyslím si, že to bude v blízké době. To je třeba ty, který máš stavět, ty jdeš dělat radši tričko. Zejde radši snít syrové maso. A jde lovit. Tak to asi nepůjde. Tak pojď se hezky. A budu muset asi jednoho typka ho vzít a říct mu, co má dělat. Protože... Jo, jinak by to asi nefungovalo. Tak sem zejku a pracuji. No vidíš. No vidíš, že ti to jde, jak jsi šikovnej. Ach jo, to máš za to, že nejsi schopný fungovat sám. Sám a sám. Ne, nebudeš čistit, budeš stavět kabely. Kabely první, ty zaberou nejmenší čas. I tak mu to zabere asi celou noc, takže potom... Jo, myslím, že bych ho měl pustit. Aby úplně nezešílal. Vezmu si nějakého dalšího chudáka. Aby to asi unil. Ten chudák si už tady všechno postavil a vytěžil dokonce pro to všechno. Tak bude další chudák, který místo Zejka bude pracovat, to je Zejk za chvilku zblázní podle mě. Pochopitelně to bude, dokonce to je někdo jiný než Zejk ve špatné náladě. Zvláštní. To vypadá, že máme kabely v podstatě hotové. Teď už je jenom to postavit ty dva turety. Postav jeden, ty veď postavit druhý, rozsme vrhnout do tohohle. Paráda. A pak už budeme asi teoreticky připraveni na tu loď. Ok, Eclipse, to je v pořádku. To mi nevadí, nemáme sice žádnou solární energii teď, ale věřte mi, že to přežiju. Mnohem lepší je Raid, který jsme tady měli předtím. A byl velmi, velmi nepříjemný. A neměl se stát hlavně. Toto nebude dostav rychle. Ne, to není dostavení, ale každopádně řekl bych, že na tenhle ten útok se podíváme v příštím díle. Ano, je to tak. Takže každopádně to bude, když jsem říkal, protože díl všechno vám děkuji, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte s mlčím a těším se příště, takže zatím.